i za našeho současného prezidenta. Václava Klause. Když řeknu, že já jsem teplo, pustý, homoprát, dámička, holčička, vytrouzlý, teta, kuska, kuzer, prdelok, saláte, kusičovka, termos, jahu, díky na hole, zlatko, mačežina, já jsem teplo, jsem Thank you.
Je vidět, že se máte slunce bliží. Das ist besser als für die ganze Bühne, da ist besser als der gute Batterie, ja? Komm, knopf sind da, wie knopf sind da, minimalistický tanec. Jako prako schodí na vyšší tance, ale jelikož Cedrika má kytaru. Dámy a pánové, tepláky, ale tepláky, Františka Soukupa. Yeah!
Příští týden vyjde, co v pátek nebo v sobotu budete dělat, ale důležité je,
abyste nezapomněli například na své tety na Moravě, strýčky ve Slezsku, v jižních, v severních Čechách a nemůžete nikomu nutit jejich volbu, je to jejich volba, ale pokuste se je aspoň přesvědčit, aspoň slovem označit. Koho by mohli volit? Jaká je ta správná strana, správná karta, kterou budou ukazovat, protože budou příští týden. Děkuji vám za pozornost a nyní Adam Mišík, tam na pravé scéně, krásný večer. Jak se to všechno tady teď vyprazduje? Jaký by měl být náš prezident? Měl by zastávat morální hodnoty. Aby byl spravedlivý a cílevědomý. Musí být noblesní. Hlavně, aby rozuměl lidem. Abych se za něj nemusela stydět. Tak hlavně změnu a návrat k havlovské tradici. Charisma a respekt i v zahraničí. Aby byl duchem mladý. Je nekorupční, což je pro mě to nejdůležitější. Pravdomluvnost je nejvíc. Zažil jsem v této republice všechny prezidenty. Ty dobrý i ty špatný. Nejlepší volba Karel Schwarzenberg. Aby to nebyl žádný Jouda. Aby byl garantem dodržování demokratických principů. Nesmí to být komunista. Chtěla bych mít prezidenta, ze kterého bychom si mohli vzít příklad. Karel Schwarzenberg je jedinej hajnej, který toho prezidenta dělat může. A když je někdo jediný, kdo to dělat může, tak to dělat musí. Proto volím Karla. Myslíte, že tihle obstojí v Evropě? Samozřejmě, ty budou v Evropě jako doma. Máme na to být světový? Ale my už jsme. Vy máte ale sílu. To jste ji ještě nevyzkoušela. Jaký jste vlastně herec? Prach mizerný. Do you speak English? Of course, my dear. Toho kůrovce, toho nějak vyřešíte. To není možné, i kdybych stokrát stromy objímal. Smím prosit? Proč ne? A rád. Opakujte po mně. 333. 333. Co, to bylo dobrý? Umíte vařit, anebo jste spíš takový kuchyňský matlal? Já nadšeně vařím, ale patřím těm kuchyňským matlanům. A zpíváte si někdy? Ano, ke zděšení mého okolí. A budete kopat za všechny? Prezident nesmí nikoho vyloučit. On se musí zastat každého. A máš vlastně pravdu. Myslíš, že se dá dělat politika fair play? Ano, je to možné, ale je to poněkud obtížnější. Spíš dobře, Karle? Výborně, především ovšem ve sněmovně. A jste schopný udělat kotrmelec? Na louce by to vypadalo směšně a v politice už vůbec ne. Dokážete se někdy naštvat a pořádně zařvat? Málo kdy, ale pak to stojí za to. Řvu jako tur. Jo, a vy si myslíte, že jenom severní vítr je krutý? Zažil jsem strašně mrazivý vítr z východu. Toho kůrovce, toho nějak vyřešíte. To není možné, i kdybych stokrát stromy objímal. Blondýny nebo brunety? Oboje, s radostí. Vy máte ale sílu. A to jste ji ještě nevyzkoušela. A budete kopat za všechny? Prezident nesmí nikoho vyloučit. On se musí zastat každého. A máš vlastně pravdu. Když nevíš, koho máš volit, tak se rozhodni pro toho, komu by si svěřil své děti, kdyby si těžce onemocněl, řekl Karlovi Schwarzenbergovi jeho otec. Já bych naše děti panu Karlovi svěřil a klidně bych mohl zůstat zdravý, protože on je lepší než já. No, o trochu. Ale přece. Své Sofii bych přála, aby měla ve třídě fajn kamarády a portrét pana prezidenta Karla Schwarzenberga. A to bych přála i sobě. Svých 5 dětí bych při vší úctě asi Karlovi nesvěřil, ale Českou republiku tu klidně. Kromě mé maminky bych naší Elenku s klidným svědomím svěřila Karlu Schwarzenbergovi, protože bych hrozně ráda, aby se naučila jeho laskavosti a moudrosti. Jen mi musí slíbit, že jí nebude před spaním zpívat státní hymnu. To by jí asi moc neuspalo. Svoje děti bych svěřila člověku, který si dobře pamatuje na heslo prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka.
nebát se a nekrást. Můj syn Antonín ještě volit nemůže, tak my s Radkem volíme i za něj, takže celá naše rodina, prostě my všichni mladí srdcem, volíme Karla. Byl bych rád, abychom opět měli prezidenta, který dá naději nám všem, tedy i mým třem dcerám. Proto volím Karla Schwarzenberga. Věřím Karlu Schwarzenbergovi. Věřím Karlovi. Já věřím Karlovi. Věříme Karlovi. Dobrý den. Pan Karel Schwarzenberg nikdy nebyl členem Komunistické strany Československa ani Čech a Moravy, byť na jeden jediný rok. Můj syn Antonín ještě volit nemůže, tak my s Radkem volíme i za něj, takže celá naše rodina, prostě my všichni mladí srdcem, volíme Karla. Věřím Karlovi. Milovaní teplákový podaň. Dneska vstupujeme do významného nového úseku našich dějin. Zde vedle mě vidíte můj panovnický úbor nové tepláky. Náš národ zažil tři období. Jedno období, pamatujeme ty starší ještě na to, kdy vláda se snažila dostat celý národ postupně do tepláku. Teď je období opačné, kde celý národ si přeje, aby vláda se dostala do tepláku. A jako symbol tohoto nového období vstupuji před vás a vykonávám zároveň nejdůležitější úkol panovníka, totiž udělit někomu medaili. Tímto slavnostně předávám platinovou desku, zlatou desku našim teplákům.